jsem tady už jel minulej rok s té dvojkou, já tady to prostředí trošku znám. Po druhý jedeme s Hamrem, je to pecka, je to paráda, to auto je úplně o něčem jiném, je to tak opět od 6 tříd vejš než té dvojka. Jedu teďka kolem 9. místa, je to tady poměrně těžká, je tady poměrně těžká konkurence. Na druhou stranu se snažíme pomalinku zrychlovat, takže oproti prvním kolům jsem to čtvrté zajel o 5 minut rychlejc. Já se učím a je to moc parádní auto. Jsme měli smůlu po asi prvních 5 kilometrech, bohužel dneska jsme si teda moc nezazávodili. Jsem řadil na rovince 6, kde jsem tam nějaký 130-140 a přehlídl jsem můdu, která byla po levé straně, vůbec jsem ji neviděl, byla v trávě, myslel jsem si, že tam je spousta místa, takže mi to nakoplo a šel jsem třikrát přes střechu. Přeskočili jsme takový plot a dopadli jsme zase zpátky na kola, ale dál už se nedalo jet, protože jsme měli utržení zadní kolo. Takže první seriál mistrovství Evropy tady v Maďarsku pro nás skončil. No. Kdyby jsme to dojeli, jak jsme byli tak do první pětky, to škoda.